Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smash vám přináší World of Warcraft, Kronika, obsáhlý a nádherně ilustrovaný průvodce světem nejoblíbenější počítačové hry. No, tak jsem se skoro půl hodiny oblíkal do tohoto kostýmu jen proto, abych mohl během jedné věty říct, o čem bude dnešní téma. Překvapivě o cosplay. Tak, a je to oficiální. Disney odkoupil společnost Fox za neuvěřitelnou sumu 71,3 miliardy amerických dolarů. Pod svá křídla tak konečně získal kompletní marveláckou rodinku. Přibyla jim tak třeba Fantastická čtyřka, ohromující škála X-menů a především značná část vesmírných entit univerza, včetně Silver Surfera nebo Galactuse. Panečku, to budou v nových Marvelovkách jatka. Cosplay už jsme jednou v našem pořadu nakousli. A nicméně neradě bychom vzbudili dojem, že cosplayři jsou jenom banda narcistických úchylů v kostýmech, co se ráda fotí a natáčí. A tak jsme se tomuhle všestrannému koníčku, tříbícího vše od jemné motoriky přes práci s elektronikou až po jistou dávku herectví, rozhodli věnovat ještě jeden díl. Protože cosplay dokáže nejen bavit, dokáže i pomáhat. A dneska si proto povíme o cosplay uskupeních a kostýmových organizacích. Jedny z nejstarších a dokonce celosvětově působící tvoří Star Warsáci. 501. legie těch zlých a Rebel Legion těch hodných mají zástupce i u nás v České republice. Kromě pravidelných stafáží při premiérách filmů je můžete poměrně často potkat například na dětských odděleních ve fakultní nemocnici v Motole. V kostýmech chodí zadarmo rozdávat nejen radost, ale i knížky, komiksy a hračky, které dostávají od sponzorů. Další výraznou skupinu tvoří asasíni. Ti už jsou o něco decentralizovanější, nicméně i tak se hojně paktují jak s vývojáři, tak s vydavateli. Ta největší, italská buňka, se dokonce probojovala do oficiálního dokumentu o fanoušcích série. A ani naše scéna nezůstává pozadu. V české produkci vznikl dokonce i krátký asasínský film z prostředí viktoriánského dílu Assassin's Creed Syndicate. Jmenuje se Rise Up a volně k vidění je třeba na YouTube. Nejnovějším a zároveň nejvolnějším přírůstkem do rodiny je parta věnující se světu Zaklínače, která se u nás formuje okolo středověku zaklínačského festivalu Blavicon. A ačkoliv na akci neplatí žádný oficiální dress code, už na jeho druhém ročníku kostýmovaní účastníci téměř přečíslili ty v civilu. Přidejte k tomu silně divadelní cosplay soutěž, dobový tábor, středověkou krčmu a místy máte opravdu pocit, jako byste se ocitli uprostřed konfliktu severních království a Nilfgaardu. No a vlastně takovou samostatnou kapitolu tvoří cosplay soutěže. Ty sdružují cosplayery všech fandomů a vyznání. Jsou často plné akce, efektů a divadelních výstupů, ale to si necháme zas na jindy. Dneska soutěžíme o třetí svazek kroniky World of Warcraft. Co nás zajímá? Na e-mail soutěž@craft.cz nám napište, jaký cosplay byste si jednou rádi vyrobili vy. Do předmětu nezapomeňte připsat soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. No, já bych v tomhle kostýmu rozhodně žádnou cosplay soutěž nevyhrál, protože byl šitej na trošku jinou osobu. Ale i tak je super. Uvidíme se zase příští týden v dalším díle pořadu Smash! Pořad Smash vám přináší komiksový Assassin's Creed, série originálních příběhů ze světa legendární počítačové hry.